Přátelé, krásný dobrý večer, srdečně vás zdravím. Tak mám pro vás i hned velmi dobrou zprávu. Rozhodl jsem se, že vlastně natočím videa na všechny maturitní okruhy. Jo? Tudíž to znamená, že tato videa se stanou, řekněme, studijním materiálem nejen pro maturanty, ale pro všechny ty studenty, které já učím. Jo? Takže připravte se na to, protože z těchto videí stejně se budete muset učit někteří, jo, takže něco jsme probrali, něco teprve budeme probírat, takže všem vám se budou hodit, proto je prosím vás asi sledujte. Hned také na začátku bych chtěl poděkovat Tereze Bírlové, že souhlasila pomoct mým přátelům z České televize a poskytla jim interview. Já snad ta maturita bude úspěšná. Za normálních okolností by studenti k maturitním písemkám zasedli už 8. dubna. Teď to vypadá, že je nebudou psát vůbec. Ten slok mi přijde možná jako nejlehčí věc z toho. Nejhorší je třeba ten didaktický test pro mě osobně. Toho se nezbavíme bohužel, a jo. Jo, takže tak vidíte, Tereze Bírlové blahopřeju k její první mediální zkušenosti a přeju, ať jak i nadále jakákoliv forma její autoprezentace se jen zdokonaluje a slouží k dobru. Jo? No a teď k věci. Budeme dnes se bavit o filozofii, vlastně o počátcích řecké filozofie. Řecká filozofie, víte, to je, řekněme, no, zdroj veškerého poznání pro evropský svět. Jo, z filozofie vlastně vyrůstají všechny ty humanitní vědy, proto se vlastně studují na filozofické fakultě, i když s tou fakultou nemusí vůbec souviset a tak dále. Řecká filozofie je jakýsi etalon myšlení. Prostě jakmile se řekne filozofie, tak často nás napadne právě Řecko, no nebo někdy vlastně Německo, ale to už jakoby souvisí právě s tou moderní dobou. No. Takže řecká filozofie jako taková. Můžeme říct jenom něco pár slov o jejím vzniku. Mimochodem, já jsem na to upozorňoval a teď to asi zopakuju, že v těchto videích, prosím vás, jsou to videa věnována základu společenských věd. Jo? Čili je to předmět, který vás má jenom seznámit s těmito pojmy a nějak je stručně popsat. Jo? Takže je to studijní materiál pro středoškoláky. My tady nebudeme se zdržovat, nebudeme nějak jako dopodrobna rozebírat. Jo? To jsou úplně základní informace. Takový vlastně povrchní výklad. Takže já bych jenom nejdříve řekl něco o té filozofii, o jejím vzniku. Víte, ono existuje mnoho verzí, kde vlastně vzniká to slovo filozofie. Já vám teda řeknu dvě takové nejrozšířenější hypotézy. Tak za prvé má se za to, že toto slovo, řekněme, vynalezl Sokrates, a to tím, že vlastně spojil dvě slova, sofia, čili moudrost, velemoudrost, a philein, neboli philein, milovat. Jo, řečtina samozřejmě, já to často studentům vysvětluju, že řečtina má jako mnoho způsobů lásky, mnoho sloves, ale každé z nich má prostě nějakou jinou konotaci. Tak třeba agapein, jo, nebo ero, nebo prostě eros, jako láska mezi mužem a ženou. Potom philein, láska společenská. Agapein, láska božská. Jo. Os agapísen opatýr tom kosmon. Jo, tak miloval Bůh svět. Samozřejmě to, jakoby, to všechno se týká staré řečtiny, protože samozřejmě ve dnešní řečtině třeba to agapimeno, jo, čili něco prostě oblíbeného, cokoliv, jo. Nebo ego ime erotevmenos, jo, já jsem zamilován, nebo
a v té jiné erotě méně je zamilována. No ale zase tam vidíte, to souvisí s tím mužem a ženou velmi, velmi úzce. No, takže ten Sokrates vlastně vytvořil toto takový neologismus spojením těchto dvou slov. Sofia, láska, a filein, milovat, filein, láska, láska ve smyslu společenském. No a nebo také třeba existuje druhá verze, také hodně rozšířená, že vlastně s tím přišel Pythagoras. Jo, Pythagoras, on si netroufal označovat slovem sophos, mudrc, jo, a řekl, že on je filosofos, že jako milující tu moudrost, nebo jako v podstatě milující i ty mudrce samozřejmě, jo, protože z jejich úst ta moudrost zaznívá. Takže to jsou takové dvě základní věci a vlastně ta filozofie jako sama o sobě, to je nějaká touha po pravdě. Jo, ale co je pravda? Jo, to je slavná Pilátova otázka, quid est veritas. No, co je to pravda? A zase o tom bychom se mohli bavit do nekonečna. A třeba pro věřícího člověka tou pravdou je například Kristus. Jo, protože on dává smysl všemu. Čili pravda je to, co dává smysl. Jo? A pro věřícího člověka to je něco konkrétního třeba. Jo? Zrovna jak třeba předmět jeho vyznání. Jo? Nicméně my budeme nějak se řídit těmi učebnicemi a proto my budeme mluvit o pravdě jako o tom, co není skryto. Jo? Pravda zase řecky aletheia, jo? Aletheia, ale my to budeme číst tou erasmovskou výslovností, tou, jako řekněme, evropskou, takže aletheia. Létho, to byla taková ta řeka zapomnění, řeka zapomínání vlastně v říši mrtvých, že jo? To vy dobře znáte z té řecké mytologie. No, čili do které se ponořujete jakožto do zapomnění, jo? Mrtví lidi jako se tam se vždycky potápěli. No, ale to je aletheia, jo? Čili v podstatě nezapomínání. Je to odkrývání se. Prostě pravda je to, co není skryto. Jo. No, a teď v podstatě tady vznikají dvě slova, která znamenají dvě paradigmata. Mýtus a logos. Mýtos a logos. V podstatě, víte, původně to byla slova, která znamenala úplně to též, ale později se samozřejmě rozdělila. Možná o tom udělám nějaké zvláštní video jako takový bonus, ale teď. Mýtus je vlastně od slova mithein, jakoby pozavírat trošičku oči. Víte, mýtus je nějaký příběh, nějaké vyprávění, které vám pomáhá se nějak orientovat v životě. Jo, třeba vycházející slunce, tak je často uvádím jako příklad. A vlastně, co to je? Jo? A teď najednou vám přichází na pomoc mýtus, který vám vykládá svět. Že vlastně vycházející slunce, to je ohnivý kočár Apolónu. Jo? On vlastně tak jakoby vynáší toho Apolóna. A vlastně čím více on vyjíždí na tu oblohu, tím více oblévá, jo? Celý svět svým světlem. Jo? Že to je třeba, jo, rozumíte, mýtické vyprávění, ono vám v podstatě pomáhá nějak se orientovat ve světě, pomáhá vám ten svět pochopit. Logos je vlastně, že jo, původně slovo, věda, poznání a tak dále, má spoustu významů. Ale tady v tomto kontextu to znamená, že logos je úsilí poznat ten svět nějak rozumem, nezaujetě, jo, pochopit rozumové vysvětlení tohoto světa. A to znamená, že vám už to vyprávění o Apolonovi nestačí. Vy začínáte o tom pochybovat. A teď máme tu první tezi, jo, která stojí u vzniku té filozofie. To je pochybnost. Jo?
pochybnost. Protože ale zároveň té pochybnosti předchází to, čemu říkali Řekové tauma. Jo, tauma. Obdiv, údiv. Jo, dokonce mnozí, jako dokonce já, Platón, jo, praví, že údiv je základem filozofie. Když na začátku máte údiv, třeba pozorujete to krásné vycházející slunce nebo zapadající slunce, tu krásu. A zároveň jako pochybujete o tom mytickém vyprávění. Jo? A vlastně, když máte ten údiv a máte tu pochybnost, tak rodí se to ve vás vevnitř, rodí se napětí. A je to napětí bytostného tázání. Jo? Vy si pokládáte otázku. Odpověď na ní je pro vás rozhodující. Jo? Odpověď na tuto otázku není pro vás nějak druhořada. Není nikterák sekundární. Vy toužíte po této odpovědi, protože tato odpověď vám dá smysl. Jo? A proto my tomu říkáme napětí bytostného tázání. To není nějaká primitivní otázka. A bude zítra pršet, bude ne, nevíme, no nevadí. To je otázka, na kterou nám nestačí. Tohle to nevím, my chceme vědět. Jo? Takže, no a v podstatě tyhle ty tři předpoklady, údiv, pochybnost a napětí bytostného tázání, jsou těmi předpoklady pro výstup z mytického předpolí na půdu filozofie. Jo, najednou nám nestačí vyprávění, nestačí mýtus, který se předává rituálem, kultem, tancem a tak dále, kulturou, zkrátka. Ale my chceme vědět, my chceme poznat, jak věci se doopravdy mají. Jo? Takže asi takhle bych řekl o tom počátku filozofie, o, řekněme, těch základních termínech. Jo, takže to je takové vlastně všeobecné, což můžete zužitkovat vlastně kdekoliv skoro. Jsou to takové, řekněme, notoricky známé věci, vlastně, jak se říká na západě, common knowledge, jo, na což se ani nemůže vztahovat třeba ani autorské právo, protože to je prostě světové dědictví celého světa a je to východisko, které je společné úplně všem, všem filozofům, věřícím, nevěřícím, ale třeba i náboženským filozofím, anebo filozofií náboženství a tak dále. Jo? Takže toliko k tomu. No a teď v dalším videu budeme pokračovat a už se vrhneme na věci konkrétní. Vrhneme se tedy jaksi na ten počátek té řecké filozofie v tom 6. století před Kristem a začneme určitě, jak asi víte, školou míleckou. Jo? A tím, co bylo pro ty filozofy zásadní, a sice hledáním pralátky. Jo? Takže se mějte zatím krásně a sledujte další video. Zvláště pokud chcete maturovat ze základů společenských věd, bude to pro vás přínosné. Jo? Takže zatím mějte se krásně. Naschledanou.